Marek Milanovský jako hráč už nebude pokračovat v A týmu Dukly Hlava, ale bude pokračovat možná i v některých jiných strukturách. Co teď Marek Milanovský během letní přípravy dělá? Připravuje se taky své tělo na novou sezonu? Tak já už spíš si to tělo jenom udržu, abych nějak byl ve formě a abych zbytečně nekynul, takže třeba teď odpoledne jdu na led s klukama, takže si půjdu zabruslit. Včera jsem si byl zahrát fotbal, takže jako já se udržuju furt, ale akorát věk a to, že viděna toho, že bych asi někam musel dojíždět odsud z Jihlavy, tak to už pro mě není tak lákavý. No. V této chvíli, co aktuálně Marek Milanovský chystá? Vidíme tady hokejový kemp Marka Milanovského. Pojďme se pobavit o něm, co to bude, jak to bude probíhat. Tak já třeba teď nebo loni už jsem začal trénovat děti a chytlo mě to, baví mě to. Tak objel jsem s klukem nějaký kempy a viděl jsem, jak se to dělá, jak to klukovi třeba osobně mýmu prospělo, že fakt ho to výkonnostně posunulo v sezóně a že z toho čerpal hodně dlouho a že se mu ta sezona povedla, tak jsem dostal nápad, že bych pro něj a pro ostatní mohl udělat něco podobného tady v Jihlavě. A tak nějak jsem si k tomu sednul a s partou kluků, prostě kamarádů, jsme dali dokupy nějaký tým a zkusíme to rozjet s tím, že těm dětem bych chtěl pomoct a něco předat. Když to pomohlo mýmu klukovi, tak proč by to nepomohlo dalším dětem? Pojďme se bavit teda o konkrétních termínech. Kemp Marka Milanovského se bude konat v Jihlavě na zimáčku od 3. do 8. července. Na co všechno se mohou malí a dokonce i větší hokejisté těšit? Tak bude to kemp, který bude rozdělený do skupin a bude dovednostní. Zaměříme se na zlepšení výkonu toho hráče, zlepšení techniky. Chceme aby ty kluci si zažili nějaký návyky ty hokejový a přenesli to potom do zápasu. Takže bude to hodně pestrý s tím, že i bych zařadil nějaký sucho do toho, aby věděli, jak to tělo připravit před tím, než půjdou na led a jak zahřát to tělo a aby vlastně bylo v té nejlepší možné formě do toho tréninku, potažmo do zápasu a myslím si, že jako čerpám ze své zkušeností a ze zkušeností, co jsem prošel, takže tak nějak se to budeme snažit předat dál. No. To je ta nejbližší budoucnost, co ta budoucnost další, co v nové sezóně? No tak s Béďou Ščerbanem nějak jsme ve spojení a dohadujeme nějakou spolupráci, jak u na postu trenéra, tak ve vedení nebo v organizaci Dukla. A určitě by mě to zajímalo a proto jsem sem pracel do Jihlavy, aby prostě nějakou formou té Dukle mohl být prospěšný. No. Teď jsme v pokoji tvého syna, který tady má na stropě takovou parádičku, jestli se můžeme podívat kamerou nahoru v této chvíli, tak je to taková zmenšená replika ledové plochy i s mantinely s logem Dukly Jihlava. Proč právě takováhle věc v pokoji tvého syna? No tak takový nápad jsem dostal a ještě tomu chybějí teda branky, které se připravují, ale to, že on může, i když třeba leží, tak někdo prostě ten hokej vypustí úplně, ale on má tu možnost, že může
i si promítnout v hlavě různé situace s tím, že logo Dukla jsem tam dal úmyslně, protože za prvý je to pro mě srdcová záležitost. Od malička prostě Dukla i hlava, to pro mě byl pojem a koketoval jsem se dvouma znakama, ale samozřejmě rozhodl to, že ten znak Dukla takovejhle, jak je v téhle podobě, tak mi je bližší a proto klukovi jsem ho tam dal. A další věc je, že za Duklu on hraje, takže ta volba byla jasná, co tam bude za znak. Takže ať se oběma Marku Mlenovským daří, ať už na poli trenérském nebo na poli hráčském v žákovské kategorii. Díky moc. Díky.